Ahoj, já jsem Honza a 14 let se věnuji tvorbě internetových stránek. Velmi rád bych vás touto cestou pozval na online kurz, který jsme nedávno vypsali a který se bude realizovat na konci května tohoto roku. Jedná se o kurz WordPress a WooCommerce. Pro ty z vás, kterým tyto názvy zatím nic neříkají, jedná se o open source nástroje, díky kterým jste schopni si vytvořit stránku, případně spravovat e-shop. Cílem kurzu je naučit všechny účastníky, jak si vytvořit jednoduchý web a jak pracovat v těchto systémech. Jak si například spravovat vlastní e-shop a jak ho dále rozvíjet. Kurz je určen pro úplné začátečníky, ale také pro středně pokročilé, kteří již s WordPressem mají nějakou zkušenost a chtějí se v ní zlepšit. Je také vhodný pro podnikatele, kteří například mají svůj web na WordPressu a chtějí se pouze zdokonalit v práci v administrativním prostředí. K tomuto kurzu nabízíme 1 rok webhostingu a domény zdarma. Celý kurz je podporován úřadem práce, takže podívejte se na naše internetové stránky a pokud byste měli o kurz zájem, neváhejte se na něj přihlásit.